Dobrý den, jmenuji se Míla Petrovič a jsem komediant. Komediantství se projevuje různě, ale u mě to je prostě o tom, že potřebuju mít co největší vztah s lidma, že hrozně rád vidím, jak se lidi smějou, jak se lidi baví. Víte, já mám v poslední době pocit, že se právě lidi málo smějou, že upadají do svých smutných nálad a že jsou vzájemně na sebe celkem protivní. A schází mi v poslední době vlídnost. Vlídnost k tomu, jak se lidi pozdravějí, jak se lidi bavějí, jak se lidi přátelejí. Trošku to má co dělat i s tím, že se zavírají hospody a že taková ta družnost trošku mizí. A proto já bych vám chtěl tady trošku té dobrý nálady jednou týdně přinášet. Celý jsem to nazval takovým zvláštním názvem, jmenuje se to Cesta do Vídně. Já jsem kdysi zatoužil potom, že bych zbalil nějaký děvče nebo ženu a že bychom spolu cizou, pokud možno nejlépe, a aby jsme spolu jeli do Vídně vlakem. A po čase jsem se přistihl, že se mi ani nejedná o vídeňský řízek, o sachr nebo jakoukoliv jinou návštěvu památek ve Vídni. Dokonce ani ty postelové radovánky v tom nehrály hlavní roli. Ale hlavní roli tam hrálo v tom, že já jsem si vysnil, že celou cestu budeme sedět v kupé a já budu vyprávět svoje historky. A to byl ten hlavní důvod, jak jsem později pochopil, proč vlastně do té Vídně bych chtěl. No, ale protože náhoda nedala, žádná ženská ani děvče se mnou do Vídně jet nechtělo, tak proto jsem přišel s tímhletím podcastem. A věřím, že by se to mohlo líbit a že jednou týdně bych vám tu dobrou náladu mohl přinášet. Že jsem komediant, jsem věděl v podstatě už od malinka. Hráli jsme s mojí nejstarší kamarádkou Stáňou. V podstatě my už jsme na sebe mávali s kočárkem, když jsme jezdili. Se svojí kamarádkou Stáňou jsme začali dělat divadlo, loutkový. Prosím vás, není pravda, co se taky povídalo, že děti jsme na to divadlem tahali násilím. To prostě popírám, žádný násilí tam nebylo. Je pravda, že tam byl nějaký úplatek, že občas jsme dali nějaký ten bonbon, to jo, ale v žádném případě násilí to odmítám. Jenomže jak si člověk vlastně prvně čuchne k tomu, že ty lidi rozesměje, a jak si čuchne k tomu, že mu zatleskají, tak najednou člověk zjistí, že to je ta největší droga, která existuje a už bez toho nemůže být. A já se pamatuju zrovna po takovým představením na chatě, v Mokropsích, kde jsme tu chatu měli, jsem byl takový plnej ajfru ještě. No a vidím, jak se tam rodiče, měli jsme tam nějaký řemeslníky na chatě, mě bylo v té době tak 4-5 let. No a jak se řemeslníci baví s mýma rodičema a s mojí sestrou. Já opravdu do dneška nevím, co mě to napadlo. Ale šel jsem a tomu jednomu řemeslníkovi, který stál zrovna naproti mý 17letý sestře, jsem stáhnul ze zadu tranýrky. No, takže to jsem byl středem pozornosti opravdu, ale tentokrát mi nikdo netleskal, dokonce si ani nikdo nesmál a já pak z toho měl veliký malér. Jediný, kdo mě nenadával, teda byla moje sestra, která shodou okolností zrovna, co jsem mu stáhnul ty trenýrky, tak půl roku chodila. No, holka už asi věděla, že už věděla, do čeho jde, tak jako kvůli tomu mě nenadávala. Je to zvláštní, jak si někdy takhle člověk s tím humorem zahraje. A jak najednou vlastně objevuje hezký i ošklivý chvíle. Těch ošklivých chvíl taky není málo. Mně se hrozně líbí povídání Jiřího Voskovce, který mluví o Sisyfovi. A asi znáte baladu o Sisyfovi, o tom člověku, co vlastně za trest musel pořád stáhnout ten kámen nahoru a hrozně se s ním dřel a ruce měl sedřený do krve, aby se mu potom ten kámen v posledním okamžiku spadnul z dolu a on si pro ně musel jít a všechno znovu opakovat. Proto se říká Sisyfova práce, to je práce naprosto zbytečná. A Jiří Voskovec povídá, každý vidí jenom, jak ten kámen táhne nahoru.
jak se dře, jaká je to hrozná únava a jak je to k ničemu a jak je to zbytečný. Ale už nikdo neví, že vlastně on jde pro ten kámen dolů, když mu spadne, že najednou je krásná modrá obloha, že je krásná zelená tráva, že se napije ovčího mléka, že pojí ovčí sýr, že se pomiluje s holkou, která má jedno oko modrý jako ta obloha a jedno oko zelený, jako ta tráva, na který se milovali. A jde dolů, odpočine si a znova se pustí do té dřiny. Ale dobře ví, že zase půjde dolů a zase se užije kousek té lidské radosti. A zrovna tak je to i ve světě. Zrovna tak je to i u vás. Prostě se střídají krásné doby s těma méně hezkýma. A já vám přeju, abyste těch hezkých chvil měli co možná nejvíc. Děkuju. A teď už víte, co máte dělat, jestli mě budete chtít vidět i příště. Naschledanou.